Zdarec všichni, já jsem Ben a vítám vás u dalšího videa, ve kterém si trošku popovídáme o tom, jak jsem zhubl 35 kg a pokusím se vám tady trošičku nastínit, jak si udržet zdravý životní styl a proč si udržet zdravý životní styl. Pokusím se to vysvětlit vlastně na sobě, na té svojí cestě od vlastně úplně té nejhorší chvíle, nejhorší, jak to říct, od těch nejhorších limitů, kde jsem byl, ze 40 až 45 kg nadváhou až do dnešního dne. Tohle video, přátelé, nebude o nějakých detailech, jakože třeba máte 6x denně jíst a jak máte jíst a cvičit a jak cvičit a podobně. Na to už jsem jedno video dělal, sice takový trošku kostrbatý, ale tak nějak jsem to tam vysvětlil, takže to máte v kartách po vaší pravé straně. A hlavně jsou tady na to na internetu mnohem větší profíci než já, třeba Aleš Lamka, od kterého se dost věcí učím, z jeho videí a tak dále, to je borec, který cvičí vlastně přirozeně, bez jako steroidů a tak dále. A strašně moc dává lidem, takže určitě jeho odkaz na jeho kanál najdete v popisku videa. Ale já se tady dneska budu bavit spíš o nějakých psychických aspektech a o motivaci a o tom, jak se udržet v tom, abyste se na to nevykašlali, na ten zdravý životní styl a proč se na to vlastně nevykašlat, a tak dále, protože já jsem za svůj život potkal lidi a setkáváte se s tím vlastně denně, nejvíc vždycky na nový rok, když si všichni dávají přece začít, že zhubnou a drtivá většina lidí se na to postupem času... Ty vole. Drtivá většina lidí se na to postupem času prostě vykašle, protože nemají motivaci, nemají pevnou vůli, nevydržejí to a tak dále a tak dále. Je to škoda, protože... Prostě držet si zdravý životní styl jakoby má samozřejmě spoustu věcí do sebe. A lidi to zdávají to, protože prostě nevydržejí jíst třeba 6x denně, nedokážou udržet si to fitko, vykašlou se na to, nemají pevnou vůli, navíc je to dost těžký taky přechod prostě z nějakého katastrofického jídelníčku, který jsem třeba měl já, budu o tom mluvit. Tak přechod na nějaký ten zdravý životní styl je to prostě náročný pro spoustu lidí. Ale já se vám tady dneska pokusím dát nějaký důvody, proč teda zdravě žít. Třeba si to spoustu lidí ani neuvědomuje a jakoby ty důvody, proč to dělat, a můžou přijít samozřejmě kdykoliv v životě, takže já se vám tady pokusím prostě nastínit nějaký důvody, proč zdravě žít, a jakým způsobem se třeba povedlo mně překonat lenost, překonat nějakou prostě tu slabost, jak jsem se motivoval a motivuju já k tomu to všechno vydržet a držet a tak dále. Hlavně teda ze začátku, když se snažíte začít. Pro moje odběratele sorry, vím, že už strašně se opakuju v každém videu, dávám sem furt ty stejné fotky a tak dále, takže vám sorry, doufám, že to nějak překousnete každopádně. Pro nový lidi, ty mě ještě neznají, takže to sem stejně dám ty fotky během tohohle videa. Takže když začnu, měl jsem 15 let, necelých 180 cm a 125 kg, byl jsem v 8. a 9. třídě na základní škole a tady to tak nějak by oko dělalo teda 40 až 45 kg nadváhu, momentálně kvůli mě tady fotky, jak jsem vypadal, takže určitě můžete mrknout. Jinak dnešnímu dni mám nějakých 95 kg během diety, kdy jsem před rokem a čtvrt začínal už po nějaké etapě, o tom taky budu mluvit, tak jsem se nejvíc za ten rok dostal v dietě na 89 kg, takže opravdu jsem tu váhu dokázal srovnat úplně v podstatě na gram nebo na kilogram, když to takhle řeknu, co se týče toho hubnutí. Každopádně v těch 15 letech, proč jsem měl takovouhle váhu? Od rána do večera jsem pařil WoWko, World of Warcraft, asi 3-4 roky. Jedl jsem pouze KFCčko, jedl jsem pouze McDonald's. Jídlo mi bylo, nebo ne pouze, ale taky jídlo mi bylo nošeno až pod ksicht k počítači. Díky babi, ty vole. A svíčková, nevím, řízky, bramborový salát a podobné věci. Takže logicky jsem prostě kynul. Vyhrotilo se to prostě do těch 125 kg. A byl to, že samozřejmě extrém, a v tomhle věku, když jste dítě, tak samozřejmě, že se vám vaši vrstevníci smějí, to je jasný. Mně se teda dokonce vlastně jako se mě dělali z prdel i učitelé,
což je dost smutný teda. Já si třeba pamatuju, že jsem běžel kilometr a půl, na základce se běhá kilometr, kilometr a půl v tělocviku a já jsem byl poslední, že jo, samozřejmě se na mě čekalo 20-30 minut. Pamatuju si, že mý spolužáci na mě křičeli, že na mě v cílici čeká hamburger. Od mých spolužáků jsem to bral jako v pohodě, tam to byla sranda, ale třeba i náš učitel na tělocvik to křičel s nima a to už vám jako prostě začne vrtat hlavou, že něco není v pořádku. Nebo teď zpětně, tehdy jsem si to jako moc neuvědomoval, ale je pravda, že to dost bolelo. Takže tady tím způsobem jsem vlastně fungoval. Když jsem přišel v 15 letech k doktorce, tak mi řekla, že jsem historicky nejtlustší dítě, což taky zamrzelo. V podstatě jsem měl stravování, jako já nevím, bramburky, Coca-Cola a podobně, něco jak třeba Fetty Pillow. Mimochodem Fetty Pillow chodil na stejnou základku jako já, akorát byl o ročník vejš. V momentě, kdy on odešel, tak já jsem se stal jako oficiálně nejtlustším dítětem naší školy. Takový krásný titul jsem dostal. No. A teď vlastně já jsem v té době měl dost hajzlu sebevědomí a samozřejmě jsem nevěřil tomu, že bych nějakým způsobem někdy mohl zhubnout, na to, že třeba ještě vypracovat postavu a podobně. Opravdu jsem byl utvrzelý v tom, že navždy zůstanu tlustej. Každopádně, nastoupil jsem na učiliště a začal jsem se víc hejbat a začal jsem chodit do posilovny. Neměl jsem absolutně žádnou odbornou pomoc, jenom jsem zvedl svoji aktivitu, jakoby fyzickou, no během prázdnin už ze základky na učňák jsem zhubl asi 3 nebo 4 kila na nějakých 121 kg. Jsem se vlastně vážil nějak na začátku toho učňáku a zjistil jsem, že jsem zhubl 3-4 kila přes prázdniny, během kterých jsem se trošku hejbal. A najednou jakoby, to byl takový úplně historicky první impuls můj, kdy jsem si uvědomil, že to třeba jde. Ono samozřejmě tady při ty váze je naprosto lehký zhubnout, jo, pár kilo, jakoby nejhorší, vždycky ono se vždycky stupňuje s tím hubnutím, jo, nejhorší jsou pak třeba prostě, když už děláte to fitness strašně dlouho, tak hubnete poslední tuky na břiše a to už vám trvá týdny, měsíce prostě, jo, ale když máte obrovskou obezitu, tak zhubnout fakt není jako problém, i když si myslíte, že jo, jde jenom o nějakou tu cestu, prostě dělat věci správně a podobně. Ale já jsem zhubl 3 kila, aniž bych nějak upravil jídlo, jenom jsem se trošku víc hejbal. Tudíž jsem si na učilišti našel kamarády a s jedním z nich jsem začal chodit do fitka. No a během celého učňáku jsem pouze prostě zvedl svoji aktivitu a cvičil jsem v posilovně sám. Občas mi tam borci třeba poradili zkušení a tak, ale neměl jsem trenéra ani milníček, jenom jsem prostě se začal hejbat. Zhubl jsem 20 kilo na 105 kg, když jsem končil učňák, tak jsem měl 105 kg. Tady u tohohle vám zatím extrémně asi nemůžu nějak poradit, proč tady jsem ještě jakoby neměl pořádný důvody, proč to fitness dělat a tak dále. A prostě nějak jsem zhubl sám, ani nevím, jak se mi to povedlo. Motivaci jsem měl tu posilovnu, která mě bavila, ale jinak tam prostě jakoby extra důvody nebyly, ale k těm hlavním se samozřejmě dostanu teď. Potom jsem 3 roky vlastně nic nedělal až do zhruba, já nevím, druháku na vysoké škole. No, 3-4 roky spíš jsem nic nedělal. Celou nástavbu 2letou jsem v podstatě si držel váhu 105 kg a ještě pak i na vysoké škole. Teď, během tohohle období jsem měl nějaký vztahy, že jo, a tak dále a sám jsem se cítil relativně OK, ale jediná věc, kdy jsem se fakt necítil dobře, tak právě byla situace třeba, když jsem měl nějakou přítelkyni a došlo na sex, protože u toho samozřejmě vnímáte i sebe. A já jsem prostě nastaly situace, že jo, když jsem se jakoby u toho zamyslel nad tím, jak vypadám, nelíbil jsem se sám sobě, protože už jsem zhubl 20 kilo, už na mě prostě visela kůže, měl jsem kozy jak 2 Mount Everesty, ty vole, když jsem prostě se předklonil dolů, tak mi to tady viselo, stejně břicho mi viselo a do toho jsem ještě furt byl tlustej, sám sobě jsem se nelíbil. Ty holky mi třeba říkali, že jo, že jim se líbím, ale nejdůležitější je, že se musíte líbit sami sobě a to se strašně prostě odráží na vztazích a hlavně právě i s partnerem, s partnerkou se to prostě odráží. A tady to byly první momenty, kdy jsem si uvědomil, OK, se mnou něco není v pořádku,
nelíbím se sám sobě a pak se to odráží i tady na tom. Prostě, když se tady to stalo během toho sexu, tak celá ta situace byla v prdeli. A prostě se to pokazilo. A to nechcete, že jo? To prostě nechcete. Kvůli tomu, aby se to pokazilo kvůli vám, prostě, že se sami sobě nelíbíte. Takže tohle byl první aspekt, kdy jsem se prostě rozhodl, že nebo ne rozhodl, ale tak nějak zamyslel nad tím, že něco nebude asi v pořádku. Díky tomu, že mi ty vztahy dlouho nikdy nevydržely, tak jsem neměl ani motivaci začít pořádně v těch vztazích. Takže jsem to nechal nějakým způsobem ležet a bejt. Ale vrtalo mi to samozřejmě hlavou. Potom vlastně nastala situace, kdy jsem odletěl do Řecka studovat půl roku a to mě neskutečně nakoplo raketově do mýho života, kdy jsem prostě v tom Řecku si jasně řekl, OK, začnu na sobě nějakým způsobem makat a seberealizovat se. A když jsem se vrátil, tak jsem vlastně byl rok v Brně a furt jsem měl těch 105 kg, jo, už jsem i vyrostl teda na 190, takže tam byla ta váha zhruba 15 kg. A teď. Byl jsem v tom Brně, dodělával jsem bakalářskou práci, měl jsem nějakou brigádu a tak dále, ale měl jsem celkem dost času. A celkem jsem se i nudil, ale ležel jsem na posteli a čuměl jsem do stropu. A říkal jsem si, Ondřej, ty vole, vstaň a běž to fitko, dokopnu do konce, prostě začni něco dělat. Když se ti povede vypracovat postavu, dohubnout to, i když to potrvá měsíce a roky, tak ty vole, můžeš být prostě motivace pro lidi, můžeš prostě lidem dát spoustu svých zkušeností, předat to lidem, lidi, když uvidí, že to jde na tobě, tak třeba je to motivuje k tomu začít taky. A už jsem prostě ušel tehdy dlouhý kus cesty, že jo, 20 kilo jsem zubil, prostě nějaký úspěch malej tam už byl. No a tak jsem prostě ležel na tom stropě, tohle jsem si říkal a prostě jsem zvedl telefon a zavolal jsem svým trenérovi a za 2 dny jsme začali cvičit a jíst. Tak a teď se dostávám právě k tomu zlomovému bodu, kde lidi většina začne a po 2, 3, 4 týdnech se na to vysere. A já se vám tady pokusím vysvětlit, jak jsem postupoval já, když jsem začal s tím fitkem před rokem a čtvrt, kde mimochodem už první video je na YouTube tady, takže od tady ty chvíle jsem začal točit na YouTube celý můj progres. Takže kdo mě neznáte, můžete na to mrknout, mám to na kanále. Nicméně, můj trenér mi nastavil jídelníček. Nastavil mi ho na dietu nízkokalorickou, abych zhubl, odvodnil se a blablabla. A to se samozřejmě jakoby potom dařilo, ale ten jídelníček byl nastavený jako dobře, byla tam pestrá strava, bylo tam napsáno spoustu možností těch jídel. Teď ale, vemte si člověka, který žere McDonald's, KFCčko, který jí prostě, já nevím, 3x denně jenom chleba s máslem a se šunkou a dostane před ksicht prostě jídelníček, kde má napsaný o mnohem víc jídla, než jsem byl zvyklý, hlídat si to 6x denně, hlídat si tyjo, tuky, bílkoviny, sacharidy, hlídat si prostě nějaký bazální metabolismus, dejme tomu, hlídat si vlastně co jíte, jaký jídla jíte a tak dále. A teď to dostanete před ksicht. A to je právě ten důvod, proč se na to většina lidí vykašle, protože oni to zkusí týden a pak si řeknou, ty vole, to tolik věcí, jakoby nemám šanci se prostě naučit a zapamatovat si to. A proto se na to vykašlu. Tohle si spoustu lidí řekne. Potom tam ještě hraje roli lenost. Tak, jak já jsem to dělal, přátelé? Úplně jednoduše. Vybral jsem si nějaký základní jídla, jsem si z toho sestavil, dal jsem si prostě den práci, sestavil jsem si ten jídelníček, aby mi seděly ty hodnoty a vybral jsem tam prostě jenom vždycky nějaký základní jídla. Takže první třeba 3 měsíce jsem naprosto základním jídelníčkem fungoval a zhubl jsem 12-15 kilo za ty 3 měsíce, 12-14 kilo. A nastavil jsem si to prostě tak, že ráno jsem každý ráno jsem snídal vajíčka, každý oběd jsem měl třeba jenom kuřecí maso se zeleninou a se salátem, každou svačinu, obyčejný jogurt,
s nějakýma prostě oříškama, který jsem tam nasypal, s kecam, s arašidovým máslem, který jsem tam prostě dal a odměřil. Každou večeři jsem měl rýži s kuřecím masem po tréninku. A každý den jsem opakoval furt a furt to stejný dokola, jak opice prostě. A tohle 3 měsíce první jsem takhle měl ten jídelníček a naučilo mě to se vlastně hlídat, naučilo mě to jíst 6krát denně a prostě hlídat si, co jím a tak. Na naprosto základních věcech. I když v tom jídelníčku, co jsem dostal, jsem měl milion dalších možností. Tam byly těstoviny, že jo, brambory, kuskus, hovězí maso, ryba, hafo, kotel zeleniny, prostě bylo tam spoustu věcí, ale já jsem si z toho poskládal naprosto základní jídelníček, abych se to prostě naučil a abych se na to nevysral, protože kdybych měl všechno už kombinovat od začátku se vším všudy, tak to nedám, že jo. Nebo já bych to možná dal, nevím, nedokážu to teď říct, do minulosti se nemůžu vrátit, ale většina lidí se na to taky kvůli tady tomu vykašle. Co mě motivovalo k tomu jít cvičit, bylo to, že jsem si prostě na měsíc toho trenéra zaplatil. Mně to ani nevyšlo nějak extrémně moc, vyšlo to na nějakých 6 táců ten měsíc i s jídelníčkem, který mi postavil a potom v tom prostě mám jako zahrnutý i konzultace až do dneška. No a měsíc jsem v podstatě musel chodit cvičit, že jo, protože trenér jde s váma, řekne vám tolik a tolik sraz poslovně a pokud máte alespoň špetku hrdosti, tak se na to nevyserete, že jo. Máte to zaplacený, trenér počítá s časem, který vám obětuje tomu tréninku a to už byste museli být opravdu hloupí, abyste se na to vykašlali. Takže mě motivovalo to, že jsem prostě měsíc chodil s trenérem. No a po měsíci, kde mě všechno nějakým způsobem základy cvičení mě naučil, tak potom už prostě máte za sebou nějaký výsledky. Takže já jsem po prvním měsíci měl dole 10 kilo a tu se na to nevykašlete, prostě vidíte výsledky. Řekl jsem si, ty vole, jsem zhubl 10 kilo, podíval jsem se do zrcadla a říkám, ty vole, tak to už ty. A už prostě motivace byla naběhla naplno a už jsem nepotřeboval trenéra k tomu, abych to vydržel. Jídelníček už jsem cca měl naučený a prostě už to tak nějak jelo a začal jsem sám cvičit a prostě díky tomu, že ty výsledky tam už byly v té podobě toho hubnutí, tak už jsem se na to prostě nevykašlal. No a postupem času, tohle máte takový základní kámen, prostě, ze kterého můžete stavět, no a postupem času jsem si začal sám zjišťovat informace na netu, z videí od Aleše Lámky třeba, nebo číst různý články, upravovat jídelníček, zkoušet sám na sobě a tak dále a tak dále a dopracoval jsem se až do dnešního dne. A vím, že ještě 2-3 roky mě potrvá, než prostě vyrysuju postavu, než to všechno doladím, budu se muset spoustu věcí učit a takhle, ale už jsem v tom zajetej, v tom fitness a už se toho nevzdám, protože vidím za sebou výsledky, které prostě mám a mám z toho super pocit. Začínám se sám sobě líbit, moje psychika neskutečně prostě se mi jakoby zlepšila. Mám za sebe dobrý pocit, cítím, taky se hlavně cítíte i dobře, prostě kolikrát býváte unavený, když jdete z práce a tak dále, ale když začnete správně jíst a nastavíte ten jídelníček, tak prostě nejste unavený. To tělo má všechno, co potřebuje, má všechny živiny, co potřebuje, ve správném množství a prostě stáváte, jste OK, jdete spát, jste OK, máte dobrý pocit, že jste prostě něco udělali v posilovně, co se týče jídla, odráží se to na zdraví. Předtím jsem trpěl na průjmy, na zácpy, měl jsem obrovský problémy, měl jsem hemeroidy a byl jsem prostě úplně v prdeli. A teď nic, 2x za rok a čtvrt mě trochu bolelo břicho a to bylo pravděpodobně z toho, že už možná bylo trošku, byla tam zkažená ryba, kterou jsem jedl, protože jsem to nepohlídal, ale jinak vůbec nic, ani jednu zácpa, ani jednou průjem, žádný bolesti břicha, když jsem unavený, vím, jak to vyřešit, že jo, prostě jakým mídlem a tak dále. A najednou je všechno, jakoby i ve vaší hlavě, co se týče zdraví, na tom jsem prostě mnohem líp, než jsem na tom byl. A to jsou prostě ty důvody, proč si myslím, že jíst zdravě a žít zdravě je prostě důležitý. A nemusíte hnedka mít cíle jako vrcholovou kulturistiku, jo? Nemusíte ani mít cíle mít vypracovanou postavu. Stačí, když prostě chcete vypadat dobře a cítit se dobře a to už je minimálně důvod, proč to zkusit a
proč to zkusit prostě žít zdravě a nevím, cvičit a tak dále. Jo, teď vemte si, že spousta lidí ani nemyslí na to, co bude v budoucnosti s vaším zdravím. Jako ruku na srdce, kdo z vás třeba přátelé prostě myslí nad tím, co bude ve vaší budoucnosti s vaším zdravím. Teď na to serete, jíte třeba McDonald's a KFCčko, ale za 20 let budete mít problémy zdravotní, můžete prostě mít rakovinu, ty vole, to jako by prostě tady ty sračky, díky tomu, že zatěžujete organismus, zatěžujete hafostřeva, tak to podporujete prostě to, že jednou chytnete rakovinu. Já to si právě uvědomuju díky tomu, že jsem fakt sral na svoje zdraví v pubertě a teďka se to na mě prostě nějakým způsobem odráží, protože mám prostě, skurvil jsem si metabolismus a třeba dohubnutí posledních tuků, který mám na břiše, už je pro mě velký problém, protože jsem si ten metabolismus prostě posral, když mi bylo 15 let. A všechno, co děláte svým tělem, se vám prostě vrátí v budoucnosti. Odrazí se to na tom zdraví dřív nebo později, jsem o tom přesvědčený. A to je prostě, to jsou věci, na které by člověk měl prostě myslet v přítomnosti. Protože v budoucnosti, až se vám to zdraví posere, tak už bude pozdě. Takže tohle, myslet na svoje zdraví, to je základní důvod, proč vlastně začít žít zdravě a proč se motivovat k tomu to vydržet. Vztahy, chcete se cítit dobře ve vztahu, chcete prostě být OK sami se sebou. Když jste OK sami se sebou, je ten vztah mnohem lepší, protože nepřenášíte své problémy na toho partnera a jste na tom prostě psychicky, fyzicky mnohem líp a je to úplně o něčem jiným. A to jsou prostě i důvody, proč třeba já jsem začal cvičit. Hlavně to zdraví, potom ty vztahy. Nechci vypadat jako prase tlustý, chci prostě mít dobrou postavu, vypracovanou postavu, cítíte se dobře, máte i víc třeba síly, jste na sebe pyšní, drtíte prostě se, jakoby někam to posouváte, máte nějaké cíle, posune vás to. Osobní rozvoj to přináší, protože se učíte ty věci, jak cvičit, jak jíst, dozvídáte se všechno tak nějak kolem, takže vlastně se i učíte, rozvíjí vás to, co se týče vlastně nějaké znalosti, vaší osobnosti, utváří to vlastně vaše názory taky. A všechno tady to, prostě to fitness vám může dát ten zdravý životní styl a toto fakt říkám, nemusíte ani hrotit, když chcete být profesionální kulturista. Tak. Ještě něco jsem chtěl probrat a nemůžu si vzpomenout, co. Jo. Ještě bych se tady chtěl vyjádřit trošku svůj názor, kdy zabrousím už trošku do situace, kdy začnete cvičit. Velký vliv potom hraje, nebo na spoustu lidí ovlivňuje i to okolí ve fitku. Jo? Já třeba jdete do fitka a vidíte tam prostě ty borce, protože ono 80% lidí cvičí špatně a dělá to špatně. Pokud jste jakoby pokud cvičíte naturálně, že jo, a začínáte cvičit, tak po nějakých třeba týdnech a měsících začnete přemýšlet i nad nějakou suplementaci. Já si osobně myslím, že prostě to strašně ovlivňuje to okolí, kde lidi v ty posilovně tam do sebe hážou všechny možné tyhle věci, jo, jako já nevím co, BCAAčka, nakopávače, gainery a podobné věci. Nemyslím si, že je nutné to brát na začátku. A já třeba osobně to v plánu nemám ani do dalších měsíců a let. Úplně bohatě vám stačí jídlo, které jíte. Pokud jíte správně, tak všechno to, co to tělo potřebuje, je obsažené v té stravě. Spousta lidí řeší BCAAčka. Jako proč? Proč třeba ještě BCAAčka, když všechny BCAAčka a aminokyseliny jsou obsažené ve stravě? Pokud jíte správně, tak i v tom máte, v té stravě. Jo. Nevím, prostě na tohle já osobně bych se třeba vykašlal a řešil bych prostě jenom hlavně nějaký základní jídlo a nějaký prostě naučit se správně cvičit, jo, nebo taky. Spousta lidí se snaží hnedka tam zvedat nějaký svoje maximálky, závaží a řeší bomby, ale to je taky vlastně úplně k hovnu. Za prvý, budování svalů není o závaží, za druhý, máš zvedat malý závaží a máš ho zvedat správně. A ne, že si na mrtvej tah naložíš 300 kg
a poskládá si u toho tak, že si u toho jednoho krásného dne skurví záda. Tak to bohužel dělá většina lidí. Nebo ne většina, ale spousta lidí, který vydám. Já třeba sám na mrtvý tah po roce zvednu maximálně, nevím, dávám si 80-100 kg, ale prostě soustředím se na to, abych to zvedl správně. A spousta lidí přijde k tyči, ty vole, ohne se, zvedne to, zařve na celou posilovnu, mrdnou se závažím, jaký to jsou borci, a přitom to dělají úplně špatně a vypadají toho jako kokoti. Takže to je ještě taková věc, když už se rozhodnete začít, tak prosím vás lidi, nehroďte tady ty suplementy, ty vole, a nehroďte tady nějaký, jako, nehrajte si na hrdiny, že zvednete tu nový závaží, ty vole, a podobně. Prostě mi to přijde jako nesmysl. Důležité je naučit se správně cvičit a správně jíst, a tohle můžete dělat, než se tady k těm věcem dostanete, roky, měsíce a roky. Tak to je jenom můj subjektivní názor, někdo má možná jiný, ale mně to takhle prostě přijde. Jinak, já už tady teď nemůžu v tom videu prostě rozvádět detaily, ale kdybyste kdokoliv cokoliv se na něco chtěli zeptat, ať už to, co se týče třeba mýho progresu, jak, já nevím, jak jsem co třeba řešil, protože jsem tady samozřejmě nemluvil o všem, neváhejte mi psát prostě otázky do YouTube, pod YouTube, do komentářů pod YouTube, na Facebooku, na Instagramu a podobně. Milerád natočím prostě nějaký video, kde si můžeme popovídat, kde se na ty otázky prostě zaměřím, takže pokud by někoho zajímalo ještě něco k tomu hubnutí, hlavně k tomu hubnutí, není problém, rád zodpovím nějakou konkrétní otázku. K nabírání svalů z toho zatím moc poradit nemůžu, protože jsou věci, které se učím sám, ale co vím, rád poradím. A tak, rád poradím. Tak jo, přátelé, já tak nějak doufám, že tady to video vám aspoň něco dalo a třeba si z toho můžete něco odníst, nějakou motivaci a podobně. A každopádně všem, co jste to dokoukali až takhle do konce, moc děkuju za podporu. Pokud se vám to video líbilo a něco vám to dalo, určitě zanechte like, komentář, nezapomeňte ten odkaz zazdílet na Facebooku, na Instagramu, ať se to třeba dostane mezi lidi, budu za to moc rád a moc vděčný. Jinak se mějte krásně. Držím palce všem, kteří už fitko řešíte, stravu řešíte, a držím palce všem, kteří se chystáte začít, aby to neskončilo, neskončíte jako 90% lidí, kteří se na to vyserou, buďte mezi těma 10%, kteří to dotáhnou v uvozovkách do konce a kteří u toho prostě vydržej. Za x let ve stáří vám za to vaše tělo poděkuje, jak se k němu teď chováte, tak se to prostě na vás podepíše. Tak jo, přátelé, mějte se krásně, užívejte života, uvidíme se u dalšího videa. Zdraví vás Vena a navzdory všem překážkám společně dosáhneme našich snů. Čau.